Dobrý den, přátelé naší kulinářské akademie. V tomto triku si řekneme něco o méně známých salátech. Pojďme na to. Ten displej je samozřejmě krásný, saláty jsou pestrobarevné, radost pohledět. Já první, který tady mám, tak je pak choj. Je to rostlina, která se možná daleko častěji než salát používá na teplo, hlavně tedy v asijské kuchyni. Různě restovaná do minutkových jídel, ale když máte takovýhle krásný mladý pak choj, tak ho můžete i nakrájet, omít a přidat do salátové směsi a uvidíte, co to udělá. Chuťově mě osobně připomíná kedlubnu a je velice křehký, šťavnatý a moc dobrý. Já ho mám osobně velice rád. Potom tady mám dva takové saláty kadeřavé. My v kuchyni a vlastně celosvětově se mu asi nejčastěji říká frize. Tady ten je takový hrubější a tady ten velice jemný. Často se přidává právě do míchaných salátů. No a česky se mu říká ščerbák. Musím říct, že to je takové neobvyklé jméno. Mně to frize, protože to připomíná takovou tu drobnou trvalou, tak přijde asi ten správnější název. No, chuťově lehce nahořklý a vzdáleně možná připomíná i trošku bodlák. Je takový pevnější, není potřeba ho marinovat úplně na poslední chvíli, něco vydrží. A tady ty drobnější žluté lístky se často používají třeba i na dekoraci nějakých předkrmů nebo drobných kanapek. Další, co tady mám, tak jsou čekanky. Podívejte se. Tady ta kulatá, to je kulatá salátová čekanka, protože v italštině se jmenuje radicchio, tak jsem často slyšel ji nazývat možná trošku počeštěně radicchio. Je to salát, který je velice samozřejmě barevně zajímavý, nahořklý a do salátu bych ho nedával hodně, spíš jenom jako takovou drobnější přísadu a má takovou robustní konzistenci. Podívejte se, docela je i náročné ho roztrhnout, takže když ho namarinujeme, tak rychle neovadá. Určitě vyzkoušejte. Tady to jsou čekankové puky, žlutý a červený. V podstatě se dá říct, že se jedná o podobný princip jako u chřestu. Bez sluníčka, ze sluníčka. Žlutý, tedy bez přístupu světla, bez té fotosyntézy. Jsou skvělé, křehké, také lehce nahořklé a často se ty listy používají třeba i jako kanapka. Připravíte si nějakou pomazánku, naplníte na ten list a konzumujete. Samozřejmě to nevydrží tak dlouho jako třeba plátek bagety nebo toastového chleba, ale můžete to tak využít. Čekanka, speciálně tady ty puky, se často používá také na teplo. Rozkrojíte, opečete, můžete glazovat. Někdy se vaří třeba s pomerančovou šťávou a několikrát už jsem zkoušel také skvělý tartatén s čekankou. Překvapivě lahodná chuť. Potom tady máme salát, kterému se říká dubák neboli dubáček, protože ty listy připomínají dubový list nebo vypadají hodně podobně. Tady to je velký salát a tady to je jeho vlastně taková menší baby verze. Používáme nejčastěji do salátových mixů. Mladé listy mangoldu jsou velice dekorativní, krásné. Tady to je červený mangold, používáme jako salát, můžete ovšem přidat třeba i ke špenátu a rychle zarestovat na teplo. Větší mangold, kdybych ho tady měl, tak se používá podobně jako špenát. Ovšem je potřeba ty listy vařit zvlášť a ten stonek, který je takový tuhý a je dobré ho třeba před restováním ještě krátce povařit. Poslední salát, velice zvláštní, dekorativní, který zdáleně připomíná vánoční kaktus, tak to je mitsuna, taková nahořklá, pikantní, trošku až křenová nebo taková wasabi chuť, ale jak můžete vidět, když ho zamícháte do salátového mixu, tak vám udělá opravdu velkou parádu. Já vám děkuju za pozornost. Samozřejmě každý salát má své využití a svoji chuť a bez pořádného dressingu ho nikdy dobře neochutíte. Tak se podívejte na další triky naší kulinářské akademie a tam těch dressingů najdete hodně. Děkuji a mějte se krásně. Chcete se naučit další triky? Odebírejte videa z naší kulinářské akademie a staňte se šéfkuchařem u vás doma.